Čau, to tady je Michal, vítám vás u 118. dílu mojí nekonečné série a v tomto díle, jestli čistě se poznáš názvu, tak budeme tady dokončovat naší potion místnost. Jak vidíte, jak jsem malinko hrál na kameru, udělal jsem tam ve všech patrech podlahu, čili to znamená, že v tom přízemí je podlaha, v prvním patře je podlaha, ve druhém i ve třetím je ta podlaha, takže dneska půjdeme dodělat, dneska vlastně zkusíme už začít recitou nový zapojení, takže tam udělám ten svůj systém, který jsem si vymyslel za kamerou, snad se vám to bude líbit a já to tady se nemusím jít prodlužovat, pouštím si stopky, dneska máme neděli 6. prosince, 2:45 odpoledne a zapadá sluníčko, takže se první skočíme vyspat a potom se půjdeme hnedka připravit. Tak. A ještě jsem trošku hrál za kamerou a tady, vidíte, udělal jsem k toho ještě takhle přístupovou cestu, to není nic zvláštního. A tady jsem udělal takhle si kují menší oltář a 1, 2, 3, 4, 5, 5 těch potion, jak se to jmenuje, kukru, nebo já nevím. Těch prostě těch věcí, co ty potiony samotný vyrábějí. Tak jo, takže uvidíme, jak nám to dneska půjde. Já doufám, že aspoň většinou bychom mohli stihnout. Aspoň to je můj systém a hned s tom, že jsem ještě tak dodělal za kamerou, nebo jestli to udělám na kameře. Uvidím, tak jo, takže hop, hop. Tady se tam skočíme. A já se někdy potřebuji podívat, co to mám, protože to bude fungovat na podobném systému, jako tady naše Nether farma. A já se potřebuji podívat, co to je. Dispenze, jasně. Ale ještě musím než dojdu do skladu vzpomenout, tak se to kraftí. Dispenser. To je s lukem, ne? Dispenser je má luk. Já mám pocit, že jo. Dispenser má luk, takže. Tady si zkušíme. Luk. To potřebuji do mob dropu. No počkej, to vlastně potřebuji shooter. Určitě já to potřebuji tady ten shooter obyčejný, takže. Tady něco, jasně. Počka, kolik má krafták v sobě? To jsou 3, 3, 3, takže to je 3x3 je 9, takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, a je to. Takže to, teďka si skočíme dolů, potřebuji 9 luků, to bude docela sranda, když tak si dokraftíme. Tyčky pochopitelně nemám, ale mob dropy jsou vlastně ještě níž a já si dojím. Jdeme na ta hop. Tak. Tady by tu už měly být mob dropy, ne? Nebo to je ještě níž, ale už se nechce chodit po schodech, takže pojď hop. Dobré. Takže luky potřebuju jeden, druhý, to prda. Co? Už mi jde. Aha, na ránu, blbec, umřel. Prosím, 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 dobrý. Dobré. Ale tu máme dva, že počkej, ještě potřebuji další. Víte, to tady teďka bylo. Ale to je takže zase nějaký bug. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7? Já jich víc nemám. No, asi ne. Takže máme tady 7 luků, takže ještě potřebuji dokraftit, rovnou si vezmu i stringy, a potřebuji ještě dokraftit 2. Potřebuji tyčky ještě. Což se rovná dřevo, a potom někdo musím sehnat krafták, no to bude ještě pryč. No počkat. Tyčky, potřebuju dřevo. Počkat, rovnou si vezmu i, si rovnou vezmu. Myslím, že ještě nějaký redstone na to budu potřebovat. A ještě tyčky, takže dřevo. Myslím, tak jsem něco zapomněl, musím se proto ještě vrátit, tak pojď. Z tohle si uděláme ještě jako třeba 16 tyček, to by mi si mohlo i stačit, ho. Tak pojď, dřevo jsem si nechal, ještě by jsem si potřeboval do kraftě, a teďka potřebuji nahoru ke krafťáku. Vykraftit a potom pojďme rozmístit, to bude ještě sranda.
vlastně já tu budovu ještě jakoby takovou samou o sobě hotovou nemám, ještě budu muset udělat přístupy do jednotlivých pater na doplňování surovin a takově, že a nejprve potřebuju ty luky, takže hop. Já jsem říkal, že potřebuji jenom dva, co? Tak to je jednak, to se vždycky ho zase vyhodí. Tak, jak se to kraftí, takhle? Všim, že jenom takhle a luky, ale radši jsem si se vzal i ten redstone, kdyby jsem potřeboval i ten redstone. Kaš? Jasně, potřebuji redstone, hop. Ne, tak obráceně. A dispenser, jeden. Teda, tak jak to bylo teda? To je dropper. Počkat. Dispenser. Teď jsem to měl takhle. Proč to nejde? Hej, tak já nevím. Nic. Teď jsem to takhle kraftil. Dropper. Já nechci dropper, já chci dispenser. Nic. Otočíme. Počkejte, takhle to zkusíme, nic. Tyhle, tak já teďka nevím, co s tím je, počkejte, tak znovu to zkusíme naskládat. Tak, tak, tak. Že tam budu muset takhle skládat furt, tak mě z toho asi jedne, ale... Luk a redstone. Nic obráceně. Nic, tyhle, nic jsem se už vykraftil. Tak, ajka mě řekněte, kde je problém. Když jsem si ho vycraftil, tady ho má, vidíte, dispenser. Hop, mám ho tady v inventáři. Dropper, já nechci dropper, já chci dispenser. Dispenser. Ne, dropper. Chci 23, ne 158. Počkejte, ho možná musí jít celý, ne? Ty vám musí jít celý luk, takže já ještě budu muset opravovat luky, aha. Tak proto. No, to se malinko nepovedlo. Tak to ještě jsem si ty luky aspoň takhle vycraftil. Zelený by tam nešel? Nešel, musí být ten luk nepoškozený. Jaj, to jsou detaily tohleto. No, tyva, on to neopraví ani takhle. To si neděláte prdel, kolik toho chce. No tak to nešlo podle plánu, že ještě jdeme craftit, ho? Takhle, mám 5, potřebuji jich víc. Takhle, ještě zkraftíme tohle. Tyčky další. Pracuju si klidně všechno, je mi to jedno. Teda to mě fakt nenapadlo, že ty luky nemůžou být poškozený. Takový detaily prostě. A víte? Nejde to prostě. Já jsem trošku poškozený luky a už to nešlo. Hop. Ještě takhle, pojď. RS. Čekal jsem kolik, že už potřebuji 9? Asi hej, no. No počkej, já jich vlastně potřebuji hodně. Já jich potřebuji hodně, takže... Tak. Tak. Uděláme si jich klidně víc, já to rozkraftím všechno z těch luků. Když už jsem si ty luky udělal, tak je rozkraftíme, hop. Takhle, tak snad změní ten smiley, hop, a je to. A poslední. Všech víc nemám? Jo. Máme jich 17, no. No. Už tak se dají dokraftit. Takže a teďka jak já to potřebuju, takže říkali jsme, že v prvním patře budeme normálně kraftit jenom to. Jenom. Ty. Okrpojšny. Jasně, takže co budu potřebovat, co budu potřebovat. Tady někde uděláme potom ty okruh pojištění, to bude takový speciální. Ale jaká budu potřebovat nahoru? To bylo ani peru, ale jaká ukážu, jak to teda, tady jsem dal točky, ať je tady světlo. Hop. Takže, vlastně to je 8, co? Hej, 8. Takže to uděláme jednoduše. Takto a takto. V jednom bude surovina ten. A na ten, jak se to jmenuje. A kurňa, teď jsem to zapomněl. Prostě na ten potion a druhým bude glowstone nebo redstone. Tak
který to vlastně bude ovládat. Tak jo, takže... Všichni se hodili teďka sleby. Třou sleby ještě. Skočili ještě dolů pro sleby. Skočíme si ještě dolů pro sleby. Dřevěný je úplně jedno, jaký barvy, ale dal bych tam břízu, už mám břízovou podlahu. Tam dal břízu a já se teďka přesně nepamatuju, kolik těch surovin na každý potion potřeba. Když se ho chce rozšířit, tak potřebuju to, jak se to jmenuje. Coalstone nebo redstone. Ale když... Ale z čeho se to vlastně kraftí? Počkejte, já potřebuji dělat ty potion, abych si uvědomil, z čeho se to kraftí, ale vezmu ty sleby. To mě nebude stačit, že si přibereme ještě břízu. Nějaký třeba stack, ale další chovnice chcípla. Tak si přiberu třeba ještě půl staku. Plníme to s tímhle, hop. Ach, pojď, teďka budu potřeba ještě na ty poušny se podívat, abych viděl. Já se zase možná vzpomenu, až to uvidím, ty poušny ukáž. Aha, ty jsou ještě níž. Že ještě jdeme níž. Tady jsou, takže... Tenhle, který já už si to pamatuju. To je myslím healing, fire resistance. Nevím. A awkward potion, ty jsou jednoduchý, to se kraftí jenom z toho. Z těch červených kytek. Teďka přesně nevím, kde jsou, a myslím, že to je jedna tady z těch dvou. Potom tohleto. Ty jak ono se to kraftí teda. Tohle se kraftí jak teďka přemýšlím. Na tohle potřebuji ten magma cream, to vím. Na tohle. To teďka netuším a... Tohle to, no to taky už netuším. Nej, tak já se mrknu, co to je. No. Je nahoře, ne? Já ho nemám. Tak tady, že by byl, tak kde je? Ty, kam se zase vybugoval? Jak já tady to nesnáším, ty tempory mi tady na to jsou hrozně špatný. No nic, tak a ještě nevím tenhle ten, hop. Oni jsou někde nahoře, počkejte, oni budou nahoře. Protože už sebe nemám ani jeden. Oni budou možná nahoře, ukažte. Skočíme v rychlosti nahoru. Já jich jsem třeba... A, výborně, jeden. Mám. A ten druhý je Kai. Je někde tady v té úrovni, počkejte, zkusíme to projít. Nic. Ty jak mě řekněte, kde to je. Hej, jak já tady na to ty deframe snáš, no to jsou úplně na hovno. Zkusím se ještě horknout dolů, no nic, tak jaké je tady, toto je Strange, jasně. To je Strange a ten druhý, já už si nepamatuju ani jak se jmenuje. Takže to je Strange, takže já ho sem vrátím, hop. Strange a tady to bylo co? To byl ten healing, nebo instant heal. Ne, healing jsem měl, healing. Já nechci instant heal, protože ty jsou celkem na pyrdov, je jenom jednorázový. Takže healing, mušný, OK. No nic, jak já udělám menší cut a ozvu se, až budu vědět, jak se ty poušny kraftí, čili za chvilku jsem tu. Tak jsem zpátky, takže já obnovuju stopky a už teda vím, jak se to kraftí, takže na ten stretch budu potřebovat blaze powder a redstone a na ten healing budu potřebovat gustir a redstone, takže do každého potom dáme dva dispenzera, že jsem si jich přece jenom udělal zbytečně moc. Máme někdo bylo? Tam bylo zombík, ne? Máme. Ne, jsem mi zemzdal, dobré. No, on by teďka stejně schořel, takže... No, no, uvidíme, jak to bude vypadat. Takže každý odvážel, já jsem si jich udělal zbytečně moc, ale ono se nestratí. Oni se určitě asi na něco budou někdy hodit. Tak pojď dojíst. Tak, hop. Dám ty perly. Tu. Takže do každého patra přijdou dva, že já jsem si jich vážně udělal fakt moc, tyjo. Jaj, to zase spadnu. Já musím spíš takhle, jakoby pod tuhle. Takže dva, výborně. Jo, ty sleby jsem chtěl. A dobře, já tady jaký mám teďka. Ty sleby tady jsou z jednoho prostého důvodu, protože tady bude voda. Jo, dobré. A nechci, aby se ta voda rozlejvala všude, že tady takhle nastrkáme sleby. U nikoho jsem takový design neviděl, takže si troufám tvrdit, že to je moje originální, že prostě takhle ty dispenzery
Já vlastně popíšu, jak to bude fungovat, že vlastně to bude fungovat tak, že ta úroda dosáhne 7 bloků, což je teďka tohle to. A vlastně díky tomu, vždycky tady v tom bude materiál a vždycky si zmáčku tlačítko, jak ono to vyplivne, vyšel signál přes redstone torch výtah a ono to vyplivne a tady takhle pojede voda a tam je to schodí přímo do tady na ten slab, na kterým já budu stát. Já se nám naskládám do toho. Není to úplně automaticky, ale přece jenom zase takový hloupý to taky není, takže nikoho jsem to zatím neviděl, to je si fakt troufám tvrdit, že to je moje originální. Tak, takže zase dva, takže budeme to dělat stejně, ať to můžu už tak jenom ovládat. No počkej, já to udělám spíš takhle naproti sobě, z druhé strany jeden. Druhý, hop. Zase sleby, pojď. Takto, další sleby. Došly mě sleby, takže já jsem si chtěl ještě vlastně zajít ke krafťáku, co? Takže zajdeme ještě rychle ke krafťáku, který máme tuším tady u nás doma. A vykraftíme si další sleby. Paradé tu, ještě od začátku. Takhle, ještě si rozkraftíme nějaký, tak. A tak, přesně mě to vyšlo, krása. A máme 6 tak slebů, výborně. A já si nejdřív chci si tady ty dva spotřebovat, tak pojď. No, za myslím se nějak tak akorát vyjde do té řady. Jo, ty stopky jsem znova pustil. A jsem pak ještě musel dělat nějaký osvětlení, což bude ještě možná trošku problém, ale spíš to uděláme roustounama, od naší nedrový pravy jich máme celkem dost. Dobré, tak. Jaj, ten je špatně. Už je to dobře, už je to dobře. Vlastně takhle. Tam ještě kdyby to nevycházelo, tak tam dám cedulku, to je to nejmenší. Tak jo. No, a teďka, co přemýšlím, když to mám takhle, takhle, tak teďka zase musím takhle, co? Bude tady to zase víc výtahu, ale to je jedno. Já to potom nějak do toho zamasku, do toho redesignu té budovy. Jsem možná mohl někdy postavit tohleto a potom už tu budovu. Ale to už je jedno. Už to nebourám. Na tou budovu se trávil celkem dost času. Tou stavbou bylo nějaký 2-3 díly, to myslím trvalo, takže už to fakt nebourám. A zase jsem to dá blbě. Nechci bloky, chci jenom sleby. Bloky by přece jenom vypadaly trošku blbě, vyčuhovaly by, ty sleby jsou tady skoro nenápadný. Vy musíte trošku z estetického hlediska to dělat. Hop. Tak. 1, 2 a máme to. A jaká jenom otestujeme vodu. Či jsem takhle plácnu. A sakra. No tak tam dáme cedulku, to je jedno. Je, ne, ne. A využijeme naši vodu. Shit, no jasně, trošku to splachlo. A to je naštěstí přijatelná ztráta, ta troška je kam především, kde byla někde tady, co? Kolik je třeba tady osvětlení? 7. Takhle, ještě jasně, tady byla další. No to není špatný nápad, takhle to dát na to. A? Co možná vymyslel ještě celkem něco dobrýho. Když nám ty trošky byla to dobře. Takže ještě skočíme udělat cedulku a do každého patra hodíme ještě jednu cedulku. Takže skočíme si pro cedulku, máme jich dost, tím, že už jsme splnili celkem dost těch úkolů s našou úkolničkou, tak cedulek máme celkem dost. Tak jo. Potřebuji do dřeva, což je tady. Aho, dřevěný výrobky, ty jsou tady. Krásně, to je bohatě stačit. U vás potřeba kolik? 2 cedulky. No a 2 cedulky vůbec třeba. Do každého patra vlastně bude stačit, takže to bude blokovat s obou stran. Si můžeme znovu vyzkoušet potom. Je? Dobré. Menší lag. Já tím to jde krásně na 40 fps. No. Tak jo. Tak pojď, hop. Dej mi cedulku. Tak, dobré. Další patro. Teď se asi ty cedulky dám místo těch torček. Ty teďka nebudu úplně potřebovat. Krásně, že se tady budou spawnovat monstra, ale no, ono tady vlastně potom bude voda tady v těch kanálech po celou dobu týst, takže by se teoreticky ve vodě se myslím nespawnujou. Pokud ano, dá se to vyřešit, že třeba sem takhle dám a sem dám glowstone.
A webou mi po spawnování potvory. Teoreticky by se dalo dát na to torčka, ukáž. Ještě sleby máme, krása. No, myslím si, že možná takhle to je lepší než nějaký glowstone do toho. Takhle, poslední. Hotovo. No. Maličko, nevypadá to úplně vůbec špatně. Jídlo. A myslím, že to vypadá celkem dobře, ukáž. Pojďme se na to úplně, jak tam chcete vidět z toho. Z naší rozhledny. Potom tam naklademe vodu. No, je to. Laguje se to, nevím tady proč. 15, no už se to vrátilo zase. Aha, on tam je asi moc krav zase v tom. Proto se to možná laguje. Kaš? No? Já si nemyslím, že to vypadá zase tak špatně, co myslíte takhle? Nevím, jestli trošku vidět ty kanálky, pravda, ale... Třeba v tom prvním patře nejsou vidět vůbec tím, jak jsou z jedné strany. No, ne z jedné strany, z jiné strany. Tak, takže teďka tam skočíme na krás tu vodu. Jak tam měl udělat nějaký přístup, ať tam nemusím házet ty perly. Hraje nám hudba, že já ji klidně zesílím. Zesílím se to ve sluchátkách. Tak, dobré. Snad to slyšíte, měl byste to slyšet jako nějaký podkres toho mýho hlasu. I need pearls. Tak. Aha. Aha. Snad to bude potom fungovat normálně. Sakra, se teďka nedostanu, co? Jsi mě já je viděl. Dobre, skončíme teďka v rychlosti. To je teďka zajímavé, že jsem tady spustil antivirus, ale stále mám 40 FPS. Když hraju se Sekiro, tak mi to spadne na 5. Říkám mám 40, takže... To je úplná krása. No to je možná i tím, že tam běží vždycky server. Pravda, občas se to teďka malinko laguje, ale... Shit. No a já se teďka už nedostanu, co? No nic, uděláme si vlastní přístup. Uděláme si trošku další přístup. Ale co možná, že to bude fungovat. Tak? Krása. Funguje to. Já skočím dolů pro další perly. Doplníme vodu. Děláme to takhle ve všech patrech a pro dnešek máme zase práci hotovo. Perly. Kuji. Vodu. To je tady běží antivirus. Pravda, trošku se to malinko laguje, ale teď se mi to nechce vypínat. Takže jsem musel dělat stream, protože tady jsem na díl, když to vypnu. Takže bude lepší takhle to udělat, hop. Poprosil bych Perlu, dobré, děkuji. Další patro. Já klidně taky někde tady, v těch místech. Jedna, jdeme dolů. Obrnko se vůbec bát nemusí, když ta česká se budu muset za chvilku opravovat. Už má půlku, ale ještě i ta půlka se cení. Víme se. Hop. Tak pojď. Mám zase potřeba peru, že? Jedno patro, ale já chci ještě vejš. Druhý patro, děkuji. Ne, dolů. Paráda. A vlastně je to... Co to je? Co to bylo? No já vlastně stejně potřebuji dolů. Pro vodu další, potom ještě naposledy a máme to. Děkuji za vodu. Máme to ještě jedno a máme to, tyjo. A pro dnešek máme zase dnešní práci hotovou tady na tom projektu, který se jmenuje Potion místnost. No, když má to spíš Potion budova, ale se to dá dobře seklo. Když se to seklo. Tady to je? Jo. Poslední. Hop. Jdeme pro poslední vodu. Já skáču těma tírama.
Možná bych mohl brát z fontány, ale tam se teďka nejsem jistý, jestli mám nekonečný zdroje. Ukáž, má tady nekonečný zdroje. No možná tam v prostředku je, ale já už jsem zvyklý tam pro ten chladí, ten už je od začátku o tomhle světě. A nechce se mi to měnit. Je, ne? Nechci dolů. Aha. Dobrý, no, já jsem se probukl skrz střechu. Ale tady můžu skočit. Čte mi ten jeden smrk. A jo tam. Díky. Já jsem to chtěl přeskočit. A výborně, všechno to teče, takže tady skočíme dolů, zacpeme tu díru jednu. Tady skočíme dolů, zacpeme další díru. Tady zacpeme tu poslední. Za kamerou tam udělám nějaký inteligentní přístup a tady mi přijde, že se taková nějaká divná tma. Hop. A vyspíme se. Tenhle díl pro dnešek ukončíme. Máme nahráno aktuálně 25 minut, takže díl nemusí být 3/4 hodinový. Dneska jsme asi udělali velký kus práce. No. Pak to hustě takhle. Když na to koukám, ten, na tu budovu. Někdo psal, že se těší na sliv, který bude ve 120. díle. No. Do té doby bych to chtěl mít hotový. Tak jako já vlastně zbytek už můžu udělat za kamerou, nějaký redstoneový zapojení a to. To už si klidně udělám za kamerou, nebo... Hej, uvidím. Když tak napište, že to chcete vidět na videu, nebo jestli chcete, abych to udělal za kamerou, to redstoneový zapojení. Tak my si běhneme nahoru. Tak, jsme tu. Tak jo, jak já to tam pro dnešek ukončím, děkuji vám za shrnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud to nezapomeňte a ohodnotit, rád si vaše hodnocení přečtu, doufám, že se vám to dá líbilo, jak vidíte, tak jsme dost mákli, počkej, je tam nahoře voda, mě to přijde teďka, že tam není voda. A dával jsem ji tam. Jedno patro, druhý patro, tam musí být voda. Musí tam být voda, jestli se zase hodím peru, já se nechci teďka ujistit. Sakra, to je moc nízko. Chci vidět ještě jednu do toho posledního patra, chci vidět, ukáž? Možná tady ten kopeť je ve stejný úrovni? Ne. Vejš? Potřebuju. Ještě vejš? Takhle? Dobrý, je tam voda, jenom že jsem tam nevěděl, přišlo mi to takový divný. A nic nejedno. Vyběhneme zase tam zpátky nahoru. No nic, já to tam dnešek ukončím, děkuji vám za shrnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud vám nezapomeňte ho tam hodnotit, rád si naše hodnocení přečtu, doufám, že se vám tady to líbí, jak se tady ten projekt rozjíždí a já se s vámi tam dnešek loučím a zase někdy, ahoj.